Máj uplynul. Pohynul jarní květ. A léto vzplanulo, pak letní přešel čas. Podzim i zima též. I jaro vzešlo zas. Až mnohá léta již přenesl času let. Pak opět žití běh šílí mě vedl svět. Mnohý mě bouřný vír v hluboký smutek schvátil. Leč smutná zpráva ta vzdy vábila mě zpět. Až s mladým jarem jsem ku pahorku se vrátil. Se západem slunce jsem tam na pahorku seděl, nade mnou kolo kůl, kostlivec, lebka bledá. Smutným jsem v okem dál krajiny jarní hleděl, až tam, kde po horách mlha plynula šedá. I v smutném zraku mém dvě vřelé slzy stály, co jiskry v jezeru po mé si tváři hrály. Neb můj též krásný věk, dětinství mého věk, daleko odnesl divoký času vztek. Daleko ti jeho sen umrlý jako stín, obraz co bílých měst u vody stopen klín, tak jako zemřelých myšlenka poslední, tak jako jméno jich pradávných bojů hlub, dávná severní zář, vyhaslé světlo sním, zbortěné harfy tón, strhané strůny zvuk, zašlého věku děj, umřelé hvězdy svit, zašlé bludice pouť, mrtvé milenky cit, zapomenutý hrob, věčnosti skleslý byt, vyhasla ohně kouř, slitého zvonu hlas, mrtvé labutě zpět, ztracený lidstva ráj, to dětinský můj věk. Nynější ale čas jinožství mého je co tato báseň. Máj, večerní jako máj velůně pustých skal, na tváři lehký smích, hluboký v srdci žal. Vidíš-li poutníka a dlouhou lučinou spěchá ku cíli, než červánky pohynou? Tohoto poutníka již zrak neuzří tvůj, jak zajde za onou v obzoru s kulinou. Nikdy, ach nikdy, to budoucí život. Kdo srdci takému útěchy, jaké dá? Bez konce láska je. Zklamá nať láska má. Je pozdní večer, 1. máj. Večerní máj je lásky čas. Hrdličin zve ku lásce hlas. Hinku, Viléme, Jarmilo.